Dobrý den, tady je Zdravotnický deník s podcastem Perspektivy zdraví. Já jsem Tomáš Cikrt a mým dnešním hostem je ředitel Všeobecné fakultní nemocnice v Praze, profesor David Feltl. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den, děkuji za pozvání. Nebo je lepší říkat dobrý den, pane řediteli? Co je lepší? Mně je to fuk úplně. Úplně, není to póza, mně je to fakt jedno. A do jaké míry jste ještě lékař? Do míry 2,5 dnů v týdnu. Takže docela se udržuju a jsem v kondici, řekněme, medicínsky a jsem schopen normálně, řekněme, nastoupit do práce. Takže vždycky si to dělám legraci, můžu zítra skončit a pozítří si vzít bílý plášť a nastoupit do práce normálně a živit se onkologií. Onkologii, připomeňme, že to je váš obor. Takže vidíte jako ředitel i tu nemocnici zevnitř, jako doktor. Můžete se podívat trošku těma doktorskýma očima. Rozumíte svým mladým kolegům, kteří už rok se potkáváme s tím, že teda jednají s ministerstvem a chtějí lepší podmínky. Když bych to řekl vulgárně, řekl bych, že chtějí více peněz a méně být v práci. A když to řeknu hezky, tak řeknu, že chtějí vykonávat svoji práci bezpečně a že chtějí adekvátní odměnu. Jak se na to díváte? To je těžká otázka, složitá, protože ono, když se řekne mladí lékaři, tak vnímáte homogenní skupinu a ono to zdaleka není homogenní skupina. Tak zaprvé ne všichni se připojili k tomu protestu, nebo jak to nazveme, a za druhé mladý lékař v jedné nemocnici může mít diametrálně odlišné pracovní podmínky než v nemocnici jiné. Já, jak jsem to navnímal, tak to vzniklo v některých nemocnicích, kde byly prostě problémy opravdu základní, zásadní toho typu, že tam byli od nevidím do nevidím, nepouštěli je na stáže v rámci toho kolečka, v rámci specializačního vzdělávání a tak podobně. A tam bych to považoval za úplně legitimní a řeknu si, dobře, jsem mladý lékař, nastoupím do práce někam a chci se vzdělávat, a chci si udělat kmen a chci si udělat atestaci a teď tam místo toho jsem, protože tam je málo lidí a nikam mě nepustí a prodlužuje se mi to. Tak z tohohle pohledu já bych to podepsal vlastní krví. Jo. Na druhou stranu pak jsem navnímal už některý takový, bych řekl, extrémní požadavky nebo takový, že se tam úplně ztrácel ten pacient vlastně, jo, že to bylo takový to trošku já a trošku ten duch té medicíny se v tom ztrácel. Ale když bych to převedl úplně na společného jmenovatele, tak jsem nebyl nějak fundamentálně proti. Vzal jsem to, že se to prostě děje a musíme na to nějak zareagovat. Vy jste říkal, že ne všichni mladí lékaři. Tak jaký je podíl rebelů ve Všeobecné fakultní nemocnici? A to slovo rebel to bolí trošku, to jsem takhle úplně nemyslel. Tak mě vyměňte za jiné. Ne, to je jedno. Ta akce proběhla způsobem, že se přidalo hodně těch lékařů, a nejenom mladých, ale vlastně i takzvaně starých, já to můžu říkat, počítám se za jednoho z nich. Motivace těch lidí byla různá, někteří říkali, ano, my prostě to takhle cítíme a tak dále, jiní říkali, my se máme vlastně hrozně dobře, ale ze solidarity se připojujeme a tak, takže zase ta skupina je hrozně homogenní, takže já obecně, a není to jenom o tomhle tématu, já hrozně nemám rád jednoduchý řešení a jednoduchý pojmenovávání složitých věcí, čili mladí lékaři protestují, chápu, novinářská zkratka, ale ta realita je mnohem pestřejší. Ten protest se i vyvíjí v čase. Jak ho vnímáte teď po tom roce? Je to ještě protest mladých lékařů? No já ho nějak teď úplně nevidím, teda upřímně řečeno. On bobtná někde na pozadí, protože se jedná s ministerstvem a já nevím, myslíte, že se dohodnou? Já si počkám. Naštěstí jsem v situaci, že můžu říct, že si počkám. Jsem připraven na situaci, že se zase něco bude dít. Nevím co a do jaké míry. Já teda upřímně řečeno, a zase já nemůžu mluvit za zdravotnictví, já můžu mluvit za naši jednu nemocnici, byť obrovskou. Já myslím, že se výrazně jsme zapracovali na tom, aby se opravdu ty pracovní podmínky zlepšily ve smyslu těch požadavků. Tak přidáno, lékaři dostali od vlády, řekněme, nebo jak to nazveme, o tom, jak
to celé bylo, to je druhá věc, že vlastně protest mladých skončil tím, že dostali přidáno hlavně ty starší, tak to je jedna věc, ale myslím si, že třeba co se týče těch přesčasových hodin, to byla ta magická 416, tak tam jsme na tom jako extrémně zapracovali a myslím si, že tohle třeba považuji za opravdu odpracovaný a neviděl bych to jako obrovský téma. I ve Všeobecné fakultní nemocnici to penzum té přesčasové práce je, domníváte se, v souladu s tím, co v tom protestu bylo požadováno? Cítím to velmi tak a mám i ty odezvy zevnitř nemocnice, že to tak je. Medicína se mění. Samozřejmě vy jste byli zvyklí, když jste byl mlád, na trošku jiné podmínky než dnešní mladí lékaři, ale stále je to napětí mezi tím objemem práce, těmi přesčasy a zákoníkem práce a těmi platy. Kdybyste mohl volit nějaké ideální řešení, které teď není na stole, co byste udělal? No, ideální řešení bohužel nenastane, já vím přesně, co bych udělal. Tak nám to řekněte. Řeknu vám to rád. No. Ale s takovým rovnou nostalgickým nádechem toho souvětí, protože bohužel se to nestane. Já to vím, že se to nestane. Já bych samozřejmě zavedl smluvní platy, zrušil bych všechny tyhle ty regulace, tabulky, různý katalogy prací a řádky a sloupečky a tyhle ty nivelizace a zhrnutí všeho do nějakých tabulek a do nějakých norem a zavedl bych prostě smluvní platy, protože on padá třeba pojem spravedlivá odměna za práci. Jako moje definice spravedlivé odměny je, že je spokojený zaměstnanec za to, kolik dostane a zaměstnavatel za to, jakou práci za to odvede. Proč někdo třetí má určovat, co je spravedlivá odměna? A je to naivní, protože bohužel ten trend jde opačným směrem, ale já si prostě absolutně domnívám, že smluvní platy jsou řešením. Ty, mladí lékaři, chceš něco, já, zaměstnavatel, od tebe za to něco chci, pojďme si to dát na papír, podepsat a pojďme to dodržovat. Jak by to vypadalo, řekněme, v praxi ve Všeobecné fakultní nemocnici? Co by se změnilo, když se tak podíváte, jaké máte portfolio lékařů, jak asi jsou tam rozvrstvené ty platy? Došlo by k nějakým přesunům peněz od jedněch k druhým? No absolutně, no samozřejmě. Vždyť to je ta pointa. Ano. Takhle to má být. A jak? Takže to by byl masivní přesun, kdybyste měl tu možnost? Nebo... No jednoznačně přesun, když vemu ten Paretův princip, že jo, 80-20, tak přesun k těm 20% nejlepších, protože to jsou tahouni, protože ti drží tu nemocnici. A ano, já slyším ty argumenty zleva a co ty chudáci ostatní. Jasně, život je těžký, na ten systém, co máme teď, doplácejí ti nejlepší, je mi líto, doplácejí. No tak zkrátka já bych to chtěl změnit, nejde to, moc mi to neumožňuje současná situace, dá se na to namítnout, vždy tím můžete dát osobní příplatek vyšší, no ale osobní příplatky byly zapleveleny vlastně tím hromadným přidáním, protože vlastně tam, kde nebylo jak přidávat do tarifů, tak se přidávalo do osobních příplatků. Takže u spousty zaměstnanců máme takzvaně vyčerpané, naplněné osobní příplatky, těch 50% nebo těch 100% tarifu. Čili tam už ani nemůžete přidávat. Takže to je tím pádem mimo jiné například vznikla paradoxní situace, že ten osobní příplatek, tak jak je pojmenovaný, už neplní tu roli, protože to už není motivační věc a já už tam ani nemůžu přidávat. Natož ubírat, což mi zase zakazuje zákoník práce, až na pár nějakých dobře definovaných výjimek. Čili za mě jsou řešením smluvní platy a ano, jsem naivní, nebo nejsem naivní. Chápu, že to bohužel je nastavení společnosti je jiné. No. To je politické rozhodnutí, že to by museli politici přesvědčit ano. někoho ve veřejnosti, aby to změnili. Ano. Vy jste také znám tím, že se díváte kriticky na ten způsob financování zdravotnictví. Mám teď na mysli opět stejný princip, to znamená, že je všechno zregulované, stanovené úhradovou vyhláškou. Vy byste si uměl představit teda svět bez úhradové vyhlášky? Uměl, no. Ona je to taková kotva, jako samozřejmě dává to nějakou takovou jistotu. Zdravotnictví je konzervativní, to je v pořádku, to proti tomu já neprotestuju. Přece jenom jde o život, jo, o zdraví, takže to já zase nejsem nějaký anarchokapitalista, ale
Umím si představit život bez úhradové vyhlášky. Umím si představit pojišťovny, které nakupují péči za nějakých podmínek u těch poskytovatelů. To není sci-fi přece. A zase, jaké výhody by to přineslo Všeobecné fakultní nemocnici nakupovat bez vyhlášky? No výhody, přineslo by to, řekněme, nějakou třeba i soutěživost nemocnic v určitém smyslu. Přineslo by to nějaký i na nás tlak ze strany těch, co chtějí nakupovat ty služby. Oni by řekli třeba, my si u vás koupíme tyhle služby, ale vy je máte zbytečně drahý. My jsme si dělali nějaký benchmark a nemocnice přes ulici nebo přes kopec nebo přes půl republiky, to má podstatně levnější a tak dále. Takže umím si to představit. Jo? A zase, ano, má to spoustu, ale je to samozřejmě zase v určitém smyslu to může vést k nějakým jako disparitám, nespravedlnostem, ale tak to i ta úhradová vyhláška v současné době. To my vlastně jenom lpíme na tom, co je teď a bereme to jako nějakou kotvu, jako něco, co je jistý, ale ono to není spravedlivý stejně. Ať už mluvíme o smluvních platech, nebo o světě bez úhradové vyhlášky, pořád mluvíme jakoby o stejném objemu peněz. To není na tom úplně závislé. Je ve zdravotnictví těch peněz dost? Jednoznačně, samozřejmě. A kde teda jsou, když si všichni stěžují, že je nemají? 500 milionu korun. 500 milionu korun. A kde teda jsou? 10% HDP. Pořád to byl takový ten svatý grál. Musíme dávat 10% HDP. Když dáváme jenom 7, no tak už je tam přes 10. A zlepšilo se něco? Mně nepřijde, že se něco zlepšilo. No tak čím zvýšily se platy zdravotníků a významně se zvýšila konzumace těch takzvaných centrových léků. To jsou dvě položky rozpočtu zdravotnického systému, které opravdu jdou nahoru a nutno říct, ať jenom tady neskuhrám, že je všechno špatně, nebo já doufám, že to tak nevyznívá, třeba přístup našich pacientů k inovativním lékům je jeden z nejlepších vůbec široko daleko. To je jako fascinující úplně. A to je v pořádku, ne? No jednoznačně. Protože někdy se říká, nemůžeme si to dovolit. My si můžeme toho dovolit fakt hodně a lidi si to neuvědomují z pohledu těch jako léků. Ale bohužel některá jako vlastně běžná základní péče prostě není dostupná. Dětský psychiatr prostě není, že jo. Zubař ve Varnsdorfu, teď mě někdo z Varnsdorfu chytne za slovo, že tam je. Dobře, ale rozumíte, jak to myslím. Jo, a že vám do toho vstupuju, to jsou vlastně dvě úplně rozdílné oblasti. Těch dětských psychiatrů nemáme dost, protože prostě nebylo jich dost vychováno nebo vyprodukováno a zubařů máme hodně a nechce se jim dělat na pojišťovnu. Takže to jsou takové ty nuance a zákoutí jasně. českého zdravotnictví. No, každopádně prostě peněz podle mého nejhlubšího přesvědčení je tam dost, ale blbě je alokujeme. Takže špatně alokujeme. Plus... Promiňte? Dobře. Kam je špatně alokujeme? Kam bychom je měli přealokovat? No, to nevím já jako ředitel nemocnice nebo profesor onkologie, řekněme, ale to přece by měli vědět ty strážci klíčů přece. Jo, zdravotní pojišťovny? No samozřejmě. A oni to možná tuší, ale možná se bojí udělat nějaké změny. Na to se dá odpovědět pokrčením rameny. Ale možná ještě jeden pohled tam, kde třeba já dohlídnu a tam, kde fakt vidím, že to asi něco něčemu brání. Zákon 95 2004, postgraduální vzdělávání lékařů. My jsme si ho napsali podle mě úplně blbě. Udělali jsme si tam strašných bariér, vlastně ten zákon je velmi rigidní, máme hrozně moc oborů a nelze mezi nimi se vlastně nějak zvlášť flexibilně posouvat, takže teďka jak najednou vznikne nedostatek, nevím, třeba dětských psychiatrů nebo já nevím, praktických lékařů pro děti a dorost, tak ten systém neumožňuje nějaký trošku flexibilní pohyb, jo? To znamená, já nevím, pojďte třeba, já řeknu úplně extrémní příklad, kterým každýho naštvu, jo? Ale tak nevadí, mě to je fuk. Mě to je fuk. Já jsem onkolog, mám interní nějaký kmen, jo. Nejsem praktický lékař, neumím to, ale řečnická otázka, když někde vůbec není praktik, nebyl by přeučený onkolog po třeba ročním kurzu užitečnější, než když tam je prázdná ordinace? Podle mě jo, nevím, jo, třeba ne, ale
já jsem to řekl schválně extrémně, tohle je opravdu extrémní příklad, ale myslím si, že určitá flexibilita, určitá nějaká jako prostupnost větší mezi těmi obory, kterých notabene by mělo být míň polovička. Jo. Tak ta by taky pomohla. Říká se ale, že brzdou těch změn ve vzdělávání jsou ti pánové profesory, docenti, kteří jsou v takových velkých nemocnicích, jako je ta vaše. Souhlasím. A odborné společnosti. Souhlasím. Čili tam to... Souhlasím. Debatujete někdy se svými kolegy profesory na toto téma? Upřímně nedebatujeme moc, protože na to není čas v návalu těch jiných věcí, ale souhlasím s tím. To je střelba do vlastních řad, ano. Tak třeba se podívají na náš podcast. Pane řediteli, tak peněz je dost, jsou špatně alokované a těch lidí je dost nebo málo. A vezměme zvlášť samozřejmě lékaře a sestry. Už jsme naznačili, že v některých odbornostech pro pacienty chybí a ty důvody jsou různé. Někde prostě jsme je nevyprodukovali a někde se jim nechce dělat na pojišťovnu, to je asi samostatná kapitola. Ale z vašeho pohledu ředitele nemocnic, je lidí dost nebo málo? No, já se vám z toho trošku vyvlíknu, ale nerad to dělám a nemyslím to tak, jak jsem to teď řekl. Dost nebo málo lidí a nebo je moc péče. To jsou spojitý nádoby. Řeknu vám zase jednoduchý příklad, nebo divákům. Mám jednotku nejvyšší intenzivní péče, RES, je tam 10 lůžek kapacita. Dlouhodobě ho provozujeme na 7 lůžek. Protože chybějí sestry. A teďka, buď to znamená, že chybějí sestry, a nebo když řeknu, mám 7lůžkový RES, plně obsazený, tak mi najednou ty sestry nechybí. Rozumíte? To je prostě spojitá nádoba. Otázka je, jaká je poptávka po téhletý péči. Ano, když přijdou chřipky nebo nějaká divočina, tak je to jako průšvih a je to natěsno a říkám rovnou, ano, užili bychom víc lůžek a víc sester. Pak je okurková sezóna, máme toho míň podstatně a jo, jako to optimum nějaký jako nikdy nenastane. Druhá věc je tam, kde objektivně chybí zdravotnický personál, a zase zejména střední, čili nelékaři, jsou ty takový ty jakoby nejmíň atraktivní, jo, to jsou ty interní lůžka, jo, to je takový synonymum toho, jakože teda no to interní lůžko, ono je to strašně potřeba, všichni to potřebujeme, naši příbuzní a známí a všichni, ale přitom, má to takový ten nádech. A přitom medicínsky by ta interna měla být taková výzva, taková radost, že jako detektiv pátrám z těch mnoha možností, které tam jsou, ale není tam moc ta přístrojová, léková možná pozornost, není tam tolik peněz, nebo proč to ty doktory neláká? Spíš sestry. Spíš sestry. Lékaři to nevidím jako problém, ale prostě sestry fakt je na interních lůžkách málo. A proč myslíte? Prostě ta práce není atraktivní. Z důvodu. A když si řekneme o těch motivacích, tak u těch lékařů se stále více ukazuje, a je to i ta debata o tom zákoníku práce, že primárně nejsou problémem ty peníze, ale jak za ty peníze užít života. Ale u sester pořád ty peníze hrajou roli. Pomohlo by, nebo ne? Pomohlo by třeba u těch interních sester, kdyby prostě byly lépe placené, protože... Já si to nemyslím úplně. Jo, jako teď zase sklidím určitě nějaký, jako sklidím bouři, ale já si nemyslím, že je zásadním problémem plat. Já jsem i koukal na nějaký křivky, sestrám skokově, aspoň sestrám na lůžkách, já jsem viděl nějaký jako ministerský slajdy, 2x nebo 3x za poslední dekádu skokově narostly platy. Takže ty platy nejsou špatný rozhodně, ale zkrátka ta práce nějakým způsobem asi není atraktivní. No. My jsme trošku zaznamenali takový mírný nádech během té pandemie a krátce po ní, kdy se ukázalo, že jako dělat v tom zdravotnictví je hrozně cool, protože je to akční, jo, a zachraňují se ty životy a je to něco, je to celosvětově, prostě najednou byli všichni hrdinové a vůbec to nemyslím ironicky, myslím to vážně. No a teď to zase tak jako trošku uvadlo. No. Existuje zbytná a zbytečná péče? Ano. Jaká to je třeba? A je i snad mohu vyslovit, že je i ve fakultní vaší nemocnici? Jednoznačně, no samozřejmě. Kde se skrývá? Co Kde se skrývá? Já vám to řeknu, já mám takový bon mot.
Zaveďte 1000 korun poplatek za návštěvu nemocnice a okamžitě zjistíte, jaká péče je zbytná. Zase stavím to kontroverzně a schválně vyhroceně a úplně to tak nemyslím, vy mě chápete, ale prostě když je zdravotnictví nastaveno jako švédský stůl, což český zdravotnictví je, ovšem už trošku vyzobanej, tak zkrátka přijít k doktorovi je ta nejjednodušší věc na světě. Přinejmenším třeba, já nevím, k nám na urgentní příjem. Když přijete z ulice, tak vás nikdo nevyhodí vlastně. Mm-hmm. Takže existuje zbytná péče, pak existuje taková péče, kde, že jo, tak máte úhradovou vyhlášku, musíte splnit nějaký výkony, že jo, tak taky samozřejmě na to koukáte a koukáte, že je potřeba ty výkony splnit, no, takže. Protože je neudělá nikdo jiný. Protože tak to připadne vám jako velké fakultní nemocnici? Buď, anebo naopak, když třeba produkčně jste na dolní hranici, no tak zkrátka se třeba vyšetřuje někdy trošku víc, než by se muselo. Je to takový trend v nemocnicích, že klesaly některé výkony nebo výkonnost nebo počet těch. Čím to je a jak byste teďka naznačil, jaké jsou možné řešení, asi to není něco jako standardního, perspektivního. Takže jak to třeba dopadá na Všeobecnou fakultní nemocnici, jak jste se s tím popral? No, je trend, že klesá pozvolna obložnost lůžek celorepublikově, asi celoevropsky, nebo nevím, ale zase já nejsem na tyhle makrodata moc, nemám na to čas. U vás v nemocnici. Ale určitě o trošinku každým rokem. My jsme se k tomu postavili čelem nějak tak jako loni touhle dobou, možná ještě o fous dřív, a začal jsem nastavovat nějakou trošku racionalizaci, pak jsme si sedli z VZP a domluvili jsme se na tom, kde bychom co zrestrukturalizovali, když to řeknu strašně jednoduše a zjednodušeně, tak otáčení lůžek na stacionáře, to je velký trend, tak tomu jdeme hodně naproti. Mm-hmm. Na druhou stranu roste potřeba některých hospitalizací, zejména v oblasti duševního zdraví, adiktologie, psychiatrie, paliativní péče, to jsou obrovská témata, tam potřebujete ty lůžka, budeme jich potřebovat víc, takže na tomhle jsme se třeba domluvili s VZP, zavřeli jsme 105 akutních lůžek, včetně lůžek dětských, kde ty obložnosti jsou velmi nízké, včetně některých jípových lůžek, dlouhodobě míň vytížených, a vyměnili jsme to za nějaký plán nějakého rozvoje, otáčení těch lůžek na stacionární péči a na takovou tu jednodenní péči a to mi připadá v pořádku. Je to samozřejmě výzva, protože v rámci té úhradové vyhlášky vám na to nikdo nedá žádný sanitární koridor a nikdo vám neřekne jasně, tak teď 3 roky neplň produkci a jeď si po svým a my ti dáme ty peníze a hlavně ti držíme palce. To se samozřejmě nestane, takže to musíte celý dělat jako citlivě a evolučně. Zároveň je potřeba říct, že v tak velké nemocnici, jakou řídím já, je to jednodušší než v nemocnici, která má třeba 4 oddělení. Že? Takže tam, když transformujete jedno, tak vlastně to otáčíte úplně vzhůru nohama a musíte velmi vyjednat s těma plátcema, aby si to nějak sedlo. Někdy mně připadá, že ty velké fakultní nemocnice jsou skoro takové továrny na zdraví. O jakém mluvíme zhruba obratu, jestli to víte z hlavy? Obrat jako finanční 14 miliard. 14 miliard. No. To už je opravdu velká jako továrna. Jak si teda Všeobecná fakultní nemocnice dnešní den stojí? Říká se, že třeba mají fakultní nemocnice hodně peněz na účtu, tak nevím, jestli jste bohatá nemocnice. Mě to strašně baví tahleta debata, protože když na tom byly nemocnice špatně, tak se říkalo, podívejte se ty nemocnice, jak vypadají, to je hanba. Teď jsme si fakt polepšili, opravdu, jo. Hospodařím v černých číslech, přibývají peníze na účtu a teď je to. Nemocnice si nahrabaly. Tak prostě je potřeba se k tomu nějak postavit. A co s těma penězma děláte? Já to můžu říct suverénně, tak samozřejmě jednak zveřejňujeme výroční zprávy, tak tam si to dočtete. A jednak, když to řeknu zkratkovitě, samozřejmě zaplatím lidi a léky a přístroje a všechno investuju a hodně peněz dáváme do stavební údržby, protože ta VFN vypadá, jak vypadá a má obrovskou podinvestovanost. 1976 se tam postavil poslední pavilon, od té doby ne, jo, to je hanebnost naprostá. Takže to teďka se snažíme dohánět, je to pomalu a je to ještě pořád málo vidět, ale už je to lepší, než to bylo. Všeobecná fakultní nemocnice je v centru Prahy.
jak se říká, v lukrativních místech, často jsou památkově chráněné budovy. Má vůbec smysl, nebo jaký má smysl rozvíjet nemocnici v takovém prostředí a ne ji postavit na zelené louce? Na to je jednoduchá odpověď. Přijďte, dejte mi pozemek, dejte mi 100 miliard, přiveďte děkana první lékařské fakulty a my společně, protože my bez fakulty a fakulta bez nás nemůžeme existovat, nebo jako přísně vzato můžeme, ale nechceme a velmi špatně, byla by to jiná nemocnice a jiná fakulta. Tak my dohromady můžeme postavit za městem kampus, úplně nový, na zelené louce. To nemá smysl se o tom bavit. Nic takového není na stole, není parcela, není projekt, nejsou peníze, není žádný záměr. Až někdo seriózně přijde a řekne, helejte, tady seriózně se bavíme o něčem takovém, tak já zvednu hlavu a řeknu, výborně, pojďme si povídat. Já hraju s kartama, který mám a ne který bych někde viděl tamhle za 2 rohama, takže já samozřejmě pracuju s tím, že jsme v nějakém prostředí, v nějakých areálech, v nějakém jako centru Prahy. Nemá to jenom nevýhody, má to i určitý výhody a nějaká jako, a to bychom mluvili dlouho. Jasně, každopádně už jsem ve fázi, zaplať pánbů, že už i vidím cestu a i zdroje peněz, kterých umím tu nemocnici opravit tak, aby vypadala dobře. Čili ta její budoucnost je tam, kde je, v rozvíjení těch území, na kterých se nachází, tam vestavovat nějaké nové pavilony nebo upravovat ty budovy a tímto způsobem. Za mě by to šlo. To, co mně by se třeba líbilo, a to je jako velmi smělá myšlenka, říkám, pokud není varianta postavit tamhle někde za Prahou něco a nikdo seriózně to neuchopil a nikdo seriózně o tom nemluví a takový ty různý vizionáři, prostě to mě nezajímá. Myslím si, že by se dala udělat jedna věc spíš jako z hlediska dopravní obslužnosti, udělat z těch našich areálů, fakulty a nemocnice takový jako polouzavřený kampus s nějakým jako výrazným omezením dopravy. A v ten moment, když byste si to představil, a já jsem si to představoval mnohokrát a chodím po tom areálu třeba v neděli, jo, když tam nikdo moc nejezdí, to je vlastně úplně jiná nemocnice. Jo. Takže třeba touhle cestou, kdyby se šlo, tak to by se možná leckdo divil, jak by to jako ožilo, jak by to zkompaktnilo. Tak já vám přeji, pane řediteli, aby třeba jednou jste takovou nemocnici řídil, která bude mít aspoň tenhle váš sen v tom. Já už asi ne, ale budu se tam jako důchodce chodit koukat a mudrovat, že jsem to dávno říkal a ty lidi se mi budou smát, ale to mi nevadí, to beru. Tak moc děkuji za rozhovor. Těšilo mě. To byl profesor David Feltl, ředitel Všeobecné fakultní nemocnice. Děkuji vám za pozornost. Podcast Zdravotnického deníku Perspektivy zdraví neskončí, ale těším se na setkání příště. Naschledanou.